Poslední listy stromů a do krajiny se tiše položila bílá zima. Sněhem ozdobila střechy a raní jinovatkou krášlí okolní krajinu. Svým ledovým hlasem k sobě vábí lehoučké ledové vločky. Děti se ihned rozběhly ven a začaly se radovat z první sněhové nadílky. Někteří staví sněhuláky, hází po sobě sněhem a plnými doušky si užívají zimních radovánek. Nastal čas plný her, plný dětské i dospělé radosti. Začíná ale také čtyřdýdenní období adventu se všemi zvyky a obyčeji, obchůzkami tajemných postav, na které se děti po celý rok těší. Období adventu, ze které se nese ve znamení očekávání narození Ježíše Krista. Oh.
kázám, malé děcka vyhlédám. Ranec dobro tady mám, takové nikde nekoupíte ani za groš. Takové nosím jenom já, Ambroš. Daj nám trochu, Ambrošu. Mrzné děcka, pojďte sem. Vy malí a i veliká kaso, teď už žádné dobroty ani maso. Adventě se máte postit, místo tam se radši modlit. Uklouzajte, řaďte len, seďte do moukaven. Když bylo pondělí, na jeho si uměli, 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 uměli
stihne, vítejný dělně, nestihne, nenajdeme, všecko vám tu rozhážeme. Každému podle zaslíčení anděl s čertem básu mění.